a už to jede. První přišlo, tuta prostě byla první. Rudo, přeju ti strašně krásný život v příštím roce, hodně darečku pod stromečkem, měj se moc krásně, ať ti nezaskočí ryba v krku, ať máš v příštím roce fajné vysílání a ať pod stromečkem najdeš co nejvíce dárku. Veselé Vánoce a pamatuj si, že tě miluju. Že tě miluju.